takže dneska si zahrajeme Shadow Gamer 304 The Titanic Story. Pozdrav! Nazdárek! Takže... No, já jsem nějaký dělat farmář. No, farmář, uteč. Hej, zvládneš to. Hej, to zvládneš. Au, mě to opírá život. Pojď rychle. Seš tu. Dobrý, jsem tu, jsem tu. Hej, zvládneme to, ne? Co to je sestřička, ne? Tvoje sestřička. Ne, je to sestřička. No, to je sestra. Tvoje, já jsem tvůj. To je nějaká úplně naše chůva. No dovol, vždyť jsme velký už. Oba dva. Ne, neumřem. Třeba? Hej, věř si. To dáme. To dáme. To těžký. Doběhne. Slyším vlak. No, vždyť pojedeme asi vlakem. Pojď, rychle! Mně se to seklo! Ne, neseklo. Seklo! Já nemůžu chodit. Pojď, jde! Mně ještě spadlo ze mě! Už nemůžu! Tak chodím tak pomalu! My chodí... Hej, já to nestihnu! To já a ty taky ne. Stihli jsme to. Jo, stihli jsme to. Hej, kdo to je? Co to za chlapko? To, no, vypadá teda hnusně. Vypadá jako bezdomovec. A tam je policajt, tam byl pan policajt. Co to je tam za to? Nějaký balík. No, obravitánský balík. Yes. Asi v tom někdo si tam dal nějaký věci. Asi s námi taky pojede. Ten zloděj nám to, ten zloděj, on nám ukradl ty věci. No že jo. Rychle poběž. Musíme běžet před ním. Jdeš? Jo. Dělej, tak to je ofous. Jak to, že je nahotnej ten policajt? Není nahotnej. Mě to ukazuje, že je nahotnej. Pošleme na to. Já nemohu schodit dolů. Tak, tři, dva, jedna, teď. Hop, ode mnou schodit. Rychle, schoď ho. Schoď ho. Jo, schoď. Schoduju. Vypadni. Jdu, dohodím. Dobrý. Rychle. Na Titanic. Rychle. Poběž. Víš, kde je to Ondra plus 12? Co? Víš, kde je to Ondra? No, vždyť to jsem já, Ondra. Já jsem YouTuber. A víš, kde je Shadow Gamer 304? No vždyť jsem to říkal na začátku videa, vždyť spolu teď natáčíme. What?
Hej. Ondra, psej, že to vypadá. Ticho před bouří. Já skočím dolů. Já tady plavu. Žiješ. Jo, dobrý, žiješ. Vždyť se hýbáš, vždyť tu seš. Možná, jo? Hele, seš tu. Hej, tady je dobrá schovka, že jo? Kde? Tady. No. Ale před kým bychom se to schovávali? No, tak to by mě zajímalo. Tebe taky, ne? Já se bojím, ale tady jsem sám. Jsme tu spolu, nebo je tu máma, sestřička tu, ne, to není sestřička, vždyť my už jsme velcí. Naša máma, že jo? Máma. Ne, to já jsem ještě. To je podle mě, to ne, vždyť to je naše vždyť to je tvoje kamarádka přece. Jo. Oh. Tak asi před tímhle se budeme schovávat. Kuchař, nepovedl se mu guláš. Hej, pomoc. On tě zabij. Ne. Já utaču. Platíš kuchu. Já se vám jeho čepici. Hej, kuchaři. Jo, dělej to, přežiju. Já to přežil. Rychle, pryč. Já už ho nechci vidět, toho kuchaře. Dolů. Ne. Dolů. Rychle, to dáme. To jsme dali. My jsme dobří. Jo, má. To je divný. Rychle! Jdeme plavat! To je strana. Ten čumák tam. Ne, no ale nejsme trošku, není to divný, vždyť jsme oblečení. Tak já se vysledím teda do noha. Ne, tak to bych nedělal. Hej, tohle mě... Hej, zaplaveme se teda, no, tohle. Koukej, já jsem se tady sekl. Dobrý. Já jsem tady tím zábradlím prostrčil ruku. Boj. Hej, je 5 hodin. Mě to nebaví, já se tady prostě dojela. Hej, Shadow Gam Jamer. No, hele, tady je doopravdický Titanic, koukej. Jo, já jsem zajímavé okolí, prostě jen tady budu stát a počkám si, až dojedeme do cíle. Jaký je cíl? No, asi spadnu. No tak je po nás, protože my jsme asi teď narazili. My jsme teď narazili! To je jedno, prosím tě, nezajímej se o to. Víš, co se stalo před hodně lety. Oni přežili, dojeli v pořádku. No tak tohle není pravda. Vždyť zemřeli lidi a
zemřelo několik lidí a několik lidí taky přežilo a několik zemřelo. Teď jsou všichni tak vyděšení. Tak všichni ty blázni běží. Bláznové, tak běží. Máma. Hej, to je tvoje kamarádka, že jo? No tak tohle už není sranda, koukej. To je. No pojď ven. Ne, sakra, to nejde, ale za chvilku to půjde. A dobrý, pojď. Tohle už není sranda. Možná si neopravdu. Já ti to říkal, narazili jsme. Jo, a to jak jsem říkal, to je hrůza. Přežijeme vůbec. Hej, a přežijeme vůbec. Asi ne. No, tak to se běž. Ne, papa, ty já to máš dítě? Mám dítě! Koukej, a tady skříň vzor. No jo. Ale trošku jiná barva teda. No nebo ne, to stejná barva. Vysvětli mi laskavě, proč v každém pokoji je skříň, ale u nás v pokoji není. To mi vysvětli. No tak my jsme teda v pěkném háji. My jsme teda v pěkném háji. Cože? Co jsi říkal? No tak to jsme v háji. Hej, v našem pokoji není skříň. To budeme dělat. No to teda jo. To budeme dělat. Já vím. No, tak tohle bude teda hrůza. Tady nechci umřít. Ne, protože tam je elektřina v té vodě. No, takže musíme skákat. Těšíš se? Ne, protože já jsem... No, to si piš. Hej, ale nemůžeme přestat mluvit a třeba už jít. No, já nevím, proč to nepotřebujeme. Ale dobrý, už můžeme jít. Dobrý. No, toto! Ne, ale vždyť... No, tak to se mi teda nepovedlo. Pomáč! Já se asi nechám zavít. No, takže my tady asi skončíme a ahoj, rozluč se.